Husák autobusa. Vítejte u herních rekordů. Na začátku bych se chtěl omluvit za to, že prostě jsem dlouho nenatáčel, nestreamoval ani nic tak podobného. No, nahradit vám to intrem a pár streamama to asi neudělám, takže možná udělám někdy dlouhý stream, asi několik hodin, takže no nevím no. Ale teď si užijte intro. The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the wall, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. Častěji upravovanou postavou podle lidské předlohy byla Lara Croft ze hry Tomb Raider. Byla proti několikrát tvořena podle 10 modelek. Podle toho to asi vypadá, že má prostě ty... No, radši se koukněte sami na obrázek. U Lary ještě chvilku zůstane. Nejuvědomnější herní postavou byla opět Lara Croft. Bylo podle ní natočeny 2 filmy, reklamy a objevila se v mnohých pánských časopisech. Doufám, že porno časopisech, protože jinak to nemá zvuk. Zajímalo by vás, jak se jmenovala první videoherní ženská postava. Jmenovala se Samus Aran. Významnější herní postavou je Pac-Man. Hra, která původně vyšla na automaty až potom na ostatní prostě konzole. Dneska už se najde i na mobilech. Kdyby vás zajímalo, jak takový Pac-Man vypadá, jelikož je to nejznámější, tak asi pravděpodobně to všichni znáte, ale i co to neví, IQ, tak prostě tady máte obrázek. Za shlédnutí tohohle videa a přeju hezké Velikonoce. Čau čau.